Během různých období lidské historie se mnohokrát stalo něco, co by se takzvaně nemělo stát nikdy a za žádných okolností. Bohužel, jak mnozí ze sociopatů a psychopatů zainteresovaných v různých časových smyčkách do těchto zvěrstev tvrdili a mnohdy i dnes tvrdí, vědecký pokrok stojí za každou oběť, a to doslova a do písmene. Mnoho lidí si i v dnešní době myslí, že věda je nenásilnou a prospěšnou věcí. O tom, že je prospěšná, samozřejmě nepochybuje ani náš tým. Ale nenásilnost je někdy sporná. Kde si v hlubinách času totiž najdeme nemalé množství odporných, nelidských a barbarských experimentů, prováděných jak na lidech, tak na zvířatech. Ty měly zůstat utajené za zavřenými krvavými dveřmi zkušebních laboratoří. A tak se dnes podíváme a řekneme si něco o nejodpornějších experimentech s výjimkou těch nacistických. Na ty totiž bude samostatné video. Dnes bude řeč o experimentech, které jsou za hranicí a lidé by se o nich nedozvěděli nikdy, kdyby neutekli spoza opony nálepky přísně tajné a nemělo se o nich nikdy lidstvo dozvědět. Ruský spánkový experiment. O tomto experimentu kolují také informace, že jde o takzvanou městskou legendu, hoax či fake, jestli chcete. To je ale stále otázkou. Spousta reálně provedených pokusů na lidech totiž jakoby vypadla ze škatulky těch nejděsivějších hororů. Ozývají se i námitky, že bez spánku člověk nevydrží déle než pár dní a pak se zhroutí. Než se pustíme do popisu tohoto experimentu, je třeba si připomenout, že byl použit plyn a po pár dnech vědci neměli ani přímou kontrolu, co se děje vevnitř místnosti s pokusnými osobami. Subjekty tak částečně mohly i upadat do krátkých, nezaznamenaných mikrospánků. Píše se rok 1944. A Sovětský svaz potřebuje nasazovat čím dál větší počet vojenských sil do boje proti nacistickému Německu. Do válečné vřavy jsou tak zataženy i ženy, mladiství a starší ročníky. Stalin je nespokojený, že mnozí z vojáků nedokáží vydržet na bojišti dostatečně dlouho a náklady na válčení se zvyšují. Podepisuje tak dokument, v němž stojí spánkový experiment za použití Nikolajova plynu. Ten má narušit centrální nervový systém u 5 pokusných subjektů, tedy u zajatců a vojáků z řad Sovětského svazu. Tento experiment byl popsán anonymním svědkem, který tvrdil, že měl přístup k ukradenému deníku bývalých sovětských vědců, jež unikli NKVD. Sovětští vědci ke konci druhé světové války provedli 15-denní experiment, během něhož udržovali bez spánku 5 lidí. Mimochodem, takový pokus se odehrál i v tehdejším Československu, ovšem bez Nikolajova plynu. Ale vraťme se do Sovětského svazu. Jak se tehdy pokus odehrál? Všechny nedobrovolné pokusné osoby byly drženy v jedné uzavřené místnosti s regulovaným přívodem kyslíku a právě zmíněného plynu. Muselo se dbát na to, aby byl dodržován správný poměr kyslíku a plynu, aby nedošlo k otravě a následné smrti subjektů. V místnosti bylo mnoho knih, postele bez lůžkovin, pitná tekoucí voda, která volně v místnosti tekla do odtoku, toaleta a dehydrovaná, tedy sušená strava. Musíme také zmínit, že původní časový plán experimentu byl celý měsíc, tedy 30 dnů. Do místnosti byly zavedeny mikrofony, a pro vizuální kontakt sloužila 12 cm tlustá okna, tak, aby vědci věděli, co se subjekty děje a mohli si poznačit každou změnu, která by vedla k vědeckému pokroku. Zde jsou jejich zápisky z deníku. Den 1. až 5. Na počátku experimentu vypadalo všechno normálně. Pětice vyvolených spolu komunikovala. A když ne, tak si četla, ležela a spala. Či zírala do stropu, nebo uždibovala ze zásob. Jejich konverzace se po několika dnech soustředila především na traumatické zážitky z války, ale přesáhla i do dětství. Vědci byli zatím nadmíru spokojeni. Po
Po 4 dnech v místnosti se chování subjektů změnilo. Komunikace mezi nimi vázla a někteří chtěli místnost opustit. Ozývaly se nevyslyšené prosby. Puste nás, prosím, nedá se to vydržet. Nakonec se každý ponořil sám do sebe a přestal s ostatními subjekty komunikovat. Jakoby v průběhu času docházelo k otupení mozku a z těla se stávala jen jakási schránka bez ničeho. Bez duše a smyslu. Den 5. Vězni začali vykazovat známky paranoje. Šeptali do mikrofonu. Mluvili na sklo, které z jejich strany vypadalo jako zrcadlo. Snažili se donášet na své spoluvězně. Také přestali přijímat potravu. Vědci se domnívali, že jde pouze o vedlejší účinky plynu. Den 9. Jeden ze subjektů začal náhle šílet. Jeho děsivý křik a nářek naplnil celou místnost. Poté, jakoby smyslu zbavený, začal běhat po místnosti a jeho křik se nedal zastavit. Tento stav trval přes 3 hodiny. Křičel tak silně, že si po oněch 3 hodinách zničil hlasivky a poté už vydával jen skřípavé zvuky. Ostatní subjekty ku podivu na jeho šílenství vůbec nereagovali. Jakoby hibernovali. Šíleného vězně po hodině následoval další muž. Tým vědců za sklem sledoval, jak opakuje všechny kroky svého předchůdce a také pozoroval, jak zbytek vězňů bere do rukou knihy, trhá jim stránky a špiní je vlastními výkaly a zvratky. V záznamu z onoho dne se píše: stránky nalepují na skla, znemožnili nám výhled do místnosti, podivné chování, probouzí se zvířecí pud. Pak náhle nastalo mrtvé ticho. Spotřeba kyslíku však naznačovala, že vězni jsou naživu. Den 11. Ráno se udála zvláštní příhoda. Vědci chtěli otevřít komoru, aby zkontrolovali mikrofony. Vydali tedy mikrofonem interkomu příkaz pokusným osobám. Odstupte ode dveří a lehněte si na zem, jinak budete zastřeleni. Vědci, kteří si do té doby mysleli, že vstup do místnosti bude probíhat bez problémů, ale v zápětí pochopili, že se mýlili. Ozval se totiž hlas jednoho ze subjektů. Už nechceme být osvobozeni. Po této větě bylo rozhodnuto, že mikrofony se zatím kontrolovat nebudou. Pokus bude i navzdory Stalinovu přání přerušen a komora bude s největší pravděpodobností v následujících dnech otevřena. Vědci ale chtěli v experimentu ještě alespoň pár dní pokračovat. 12. den. Vědci se domnívali, že subjekty zničily mikrofony. Nevycházel z nich už žádný zvuk. Panovaly také obavy, že někdo z nich zemřel. Spotřeba kyslíku ale prokazatelně naznačovala, že jsou všichni stále naživu, a tak se pokračovalo v experimentu dál. O pouhé 2 dny později v místnosti se opět rozezněl interkom. Vědci se opět pokusili o kontrolu zařízení v místnosti se subjekty, proto jim sdělili následující. Otevřeme komoru, abychom zkontrolovali mikrofony. Odstupte ode dveří a lehněte si na zem, nebo budete zastřeleni. Souhlas přinese jednomu z vás svobodu. Po pár vteřinách se jim dostalo nečekané odpovědi. Nechceme být osvobozeni. Komoru tedy ani tento den neotevřeli. Poté se rozhodli, že 15. den experiment pro jistotu ukončí. Subjekty už totiž nebylo možné několikátý den sledovat a výsledky by tudíž nedávaly 100% odpovědi na otázky. Den 15. Z místnosti byl odpojen přísun plynu. Na rozhodnutí naplnit ji pouze čistým vzduchem se ze strany vězňů ozvala odpověď v podobě zoufalého křiku a odporu. Jak se ukázalo, subjekty se staly na plynu již silně závislými. Komora byla otevřena. Ozbrojení vojáci vnikli dovnitř a ozval se vyděšený křik. Z odtoků vytekla rudá voda. Jak vojáci následně zjistili, odpad byl ucpán kusy masa mrtvého vězně, který ležel uprostřed místnosti, vyvrhnutý jako čerstvě ulovená láň. Zbylá čtveřice pokusných osob byla také drasticky potrhána, jakoby čelila útoku predátora. Vězně měli těžce poraněné končetiny a na různých místech těla jim chyběly kusy masa. Prsty měli okousané až na kost a někteří byli pokousáni v obličejích. Nikdo nedokázal pochopit, co se stalo. Jak, ale hlavně proč.
Podle záznamů se zásob jídla od 5. dne nikdo nedotkl. Vědci dospěli k závěru, že vězni tedy pojídali jeden druhého. Vojáci, kteří toto vše viděli, byli vycvičeni na podobné věci, i tak se ale do místnosti odmítli vrátit. Zbylí vězni stále křičeli a naříkali, aby jim vrátili plyn, jinak usnou. Když se zbylí vojáci pokusili přemístit vězně, narazili u polomrtvých subjektů na nepochopitelný, velmi silný odpor. Jeden voják při přemisťování zemřel. Byl mu proboden krk. Další voják vykrvácel. Při pokusu druhého vězně ukousnout mu varlata a následném poškození stehenní tepny. Ostatní vojáci podle závěru vyšetřování NKVD spáchali sebevraždu. Je tento experiment vymyšlený? Nebo je reálný? Nebo byla pravda lehce přibarvena? Ale pojďme se podívat na další. Tentokrát z reálných vod. Experiment doktora Děmichova, Sovětský svaz. Podobný rok, přesněji však 30. léta. Tedy stejné století, plné zvráceností. Na řadě jsou tentokrát experimenty průkopníka transplantační chirurgie a nebohým pokusným subjektem, pejsci. Experimenty sepsy začaly už v polovině 40. let, a to transplantacemi těch nejdůležitějších orgánů. Srdce, plíce, nebo obojího najednou. Zvířata však za krutých bolestí umírala. V 50. letech byly pokusy doktora Děmichova na oko sice zakázány, tajně a s požehnáním vlády však byly prováděny dál. A místo plíce a srdce se přikročilo rovnou k neuvěřitelným zrůdnostem. Co takhle přišít psovi k tělu ještě jednu hlavu? Doktor Děmichov nelenil a hlavu, jícen, plíce i přední končetiny štěněte či malého psa voperoval na záda dospělého. Ze záznamů experimentů se dozvíme toto. 24. února roku 1954. Dárcová hlava kouše příjemce za ucho, takže příjemce štěká a hází hlavou. Je to šťastný pes, protože, jak víte, dvě hlavy jsou lepší než jedna. Vtipkoval dokonce ruský vědec s fotoreportérem magazínu Life v roce 1959 poté, co transplantoval hlavu malého psíka na tělo pouličního křížence jménem Tulák. Jenže, dá se ještě takovému člověku říkat vědec? A takovým zrůdnostem experiment? Další pokusy na psech. Další experimenty, které probíhaly v režii biologa sovětského vědce Sergeje Sergejeviče Bruchoněnka, byly snad ještě horší. Během nich se usekávaly psům hlavy. A pak se tato torza snažili vědci zachovat co nejdéle naživu. Až v roce 1940 se do Velké Británie dostaly filmové pásky, na nichž byly tyto experimenty natočeny. Ruský vědec se na záznamech pokoušel k životu přivést srdce a hlavu psa. Obě orgány byly přitom od těla nebohého zvířete odděleny. Co na tom bylo ale zároveň nejodpornější a nejzvrácenější je fakt, že experiment se povedl. Psovu hlavu se opravdu podařilo udržet naživu i bez těla a ta hlava se i hýbala. Odporný experiment USA. Ani Spojené státy ale nebyly čisté jak lilium. I tady se totiž děly šílené experimenty na lidech. Neetické, nesmyslné a nikam nevedoucí. Za to ilegální, bezvědomí a souhlasu jednotlivců. Spousta předních vědců byla přesvědčena, že je v pořádku provádět pokusy na lidech, kteří neměli plná práva. Americké úřady přiznaly, že byly v USA uskutečněny desítky takových šílených experimentů. Washington se omlouval například za nakažení vězňů a pacientů s mentálními poruchami syfilidou v Guatemale americkými lékaři před 68 lety. Ve výcvikových plynových komorách pro změnu probíhalo testování hořčičného plynu na vojácích a tento plyn se testoval na vojácích proti jejich vůli. Od začátku druhé světové války sílil výzkum biologických zbraní a vláda začala testovat jejich účinky opět na kom jiném než na vojácích. Kropila je hořčičným plynem a jinými dráždivými chemickými látkami. Nenávratně jim tak ničila plíce. Probíhaly i pokusy na nic netušících pacientech vojenských nemocnic. Ti byli podrobeni lékařským experimentům, a to včetně testu biologických zbraní. Na těchto nebohých pokusných králících se testovaly plynové masky a ochranné oděvy.
Vojáci se také zamykali do plynových komor a v nich byli vystaveni působení levisitu a iperitu. Jak je nebezpečný a bolestivý zásah těmito látkami snad ani není třeba zdlouhavě líčit. Tyto látky při kontaktu s kůží způsobují bolest, svědění, vyrážku, otoky, puchýře. Při vdechnutí způsobují pálivou bolest, kýchání, kašel, zvracení, případně plicní edém. Může dojít k otravě s nekrózou jater a smrti. A všechny takové experimenty byly vysvětlené jako pouhé pozorování. Tyto experimenty se opravdu staly a nejsou jediné na světě. Tomuto tématu věnujeme ještě minimálně 2 díly a jejich zvrácenost a nechutnost je neomluvitelná. Je možné, že se za zavřenými dveřmi krvavých laboratoří dějí odporná zvěrstva i dnes pod rouškou technologického a biologického pokroku? A co víc, je možné, že některé subjekty, jak je často vědci nazývají, utekli před jistou smrtí a byli zachyceni na kamerách z celého světa? I to je možné. That's pretty cool, man. I wanted it to go up in the air, man. It's still cool. Set up another one or something. Yeah. Okay. But... Did you hear that? Yeah. Did you hear that? Yeah, you go first. That's the farm animal. That throw firework at it? No. Let's see what that is. What the hell, man? You made me go first. Oh, fuck. You're fine, man. What is that? Do you hear that? Do you hear that? We just get the hell out of here. Go get it. I'm not getting near that. Man. I'm not getting near that. Dude, we gotta get the hell out of here. Is that throw firework at it? No. Run. Dude, what? Is it still there? Go! No! Run! Run! Fuck! We got hit car. What the f***? Dude, come on! What the hell? What the hell?
set as a road. Touch him. Jabba. Epa, tu viu essa parada aí? Que barulho que é esse? Epa! Epa, o Mob, vamos. Tu viu isso, tu? Ih, do. E peraí, peraí, vamos mostrar ele lá, peraí. Epa, tu viu isso? Peraí, que tem nada aqui, doido. Cara, bola, muito. Calma. Cuidado. Ele pode estar aqui atrás. Cadê ele? Tá, doido? Cadê? Que porra foi essa, mano? Não sei, mano. É, opa. Deve estar aqui, mano. Tá, sumiu, cara. Let's take a closer look at this alleged creature. Dámy a pánové, doufáme, že jste se ze záhadami života opět bavili. Co si myslíte o těchto prvních třech odporných experimentech a videích ze světa vy? A myslíte si, že se skutečně spánkový experiment odehrál? Mnohé indicie naznačují, že jde jen o takzvanou creepypastu, ale mnohé další říkají, že jde o skutečnost, která opravdu nahání husí kůži. Své názory nám pište do komentářů pod videem. A náš názor, ať tak či onak, všechny tyto pokusy jsou naprosto odpornou záležitostí. A skrývat se za biologický a technický pokrok je alibismus psychopatů a sociopatů, kteří nemají slitování a ani kousek duše v těle. Jisté je to, že když jsme k tomuto tématu hledali a pátrali po informacích, zůstali jsme v šoku, kolik odporných detailů a množství experimentů bylo pácháno jak na lidech, tak na zvířatech. A často se nám obracel žaludek na ruby. Dospěli jsme k závěru, že tohle musí lidé vědět. A proto za 14 dní vyjde další video o těchto odporných praktikách. No a s tímto naším závěrem se s vámi budeme loučit. A tak se na vás budeme těšit již příští týden u dalšího poutače na video a video jako takové. Pokud se vám video líbilo, můžete nás podpořit formou odběru, lajku, sdílením a zvonečkem. No a do doby dalšího videa se mějte jak jinak nežli krásně a co hlavně zdravě.